Takže čus, jmenuji Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa, který je právě na zpětnou kompatibilitu. Jen tak trošku upozornit, že tady to video bude trošku jiný, nebude se týkat Call of Duty, bude se spíš týkat Xboxu, takže já si hádám, že pro PlayStationový uživatel to nebude nějak extra lákavý, ale mohlo by vás to zajímat, protože to prostě moje video. OK, jdeme na to. Co mě nasralo v poslední době od Microsoftu, nejenže jen tak trošku blbne ten jejich dashboard, to tak nějak neřeším, to je prostě klasika, ale co mě tak nějak jako nastírá, je to, že tady právě vidíte teď seznam her, který jaksi si sami hráči odhlasovali, že prostě chtějí mít ve zpětní kompatibilitě. Tady ten seznam. Na prvním místě Black Ops 2, na druhém místě Skyrim a na třetím místě Red Dead Redemption. A tady máte tak nějak seznam her, který jsou zatím prostě ve zpětní kompatibilitě. A jak si sami můžete všimnout, ani jedna z těch tří her tam není. A ten seznam už tam je od července roku 2015. Takže po půl roce Microsoft není schopný jednu z těch tří her dát do zpětní kompatibility. Asi tady můžete argumentovat, že sakra, ani nevíš, jak je to kurva těžký to dát na nový konzole, tu starou hru. Ale pozor, ono to zabere asi pár chvil to předělat na Xbox One. Jenže hned vám ukážu, co se stane, když spustíte hru z Xbox 360 na Xbox One. Zapne se vám emulátor Xbox 360. Takže asi hádáte, že tam moc práce zase není. Kdyby ta zpětná kompatibilita fungovala na tom, že opravdu zapnete tu hru na Xbox One a ne na emulátoru pro Xbox 360. OK, chápu, že to bude chvilku trvat. A tady je ten v podstatě hlavní problém. Máme teda tady ty hry, které půl roku jsou v podstatě nedotčený, ani nejsou in progress, tudíž se na nich ani zatím nepracuje, že budou ve zpětné kompatibilitě. Ačkoliv o tom vývojáři už ví přes půl roku. V listopadu byla zpětná kompatibilita otevřená pro veřejnost, tudíž každý už může mít v podstatě zpětnou kompatibilitu a hry na tom. A tady je problém teda. V listopadu udělali zpětnou kompatibilitu, dali tam prostě hry jakožto Black Ops 1, na který já jsem se fakt hrozně těšil, Skate 3, Bioshock 1, 2, 3 a Halo Wars a Halo Reach. Z toho splnili jenom Halo Reach od listopadu. Od listopadu je tam furt Black Ops 1. Furt prostě in progress od listopadu. Tudíž už čtvrt roku čekáme na Black Ops 1 a zatím furt in progress po čtvrt roce a místo toho nám v listopadu právě dali Black Ops 1, jakože pracujeme na zpětný kompatibilitě Black Ops 1. OK, to je asi super. Asi to možná nepadá tak, že tam dává nejdřív Black Ops 1, pak bude Black Ops 2, kdyby to takhle bylo, OK, nemám zase takový problém. Od listopadu je tu Black Ops 1, která je na pátém místě. Na pátém místě je Black Ops 1. Ve zpětný kompatibilitě, že hráči prostě chtějí Black Ops 1 ve zpětný kompatibilitě, jenže pátý místo. Čtyři místa před Black Ops 1 jsou naprosto nedotčený, je tam MV2, která je na čtvrtém místě, Red Dead Redemption, což je na třetím místě, a Skyrim, což je na druhém místě, a Black Ops 2, což je na prvním místě, a ani na jedný z těch her se kurva nepracuje. A OK, a můžete říct, no a co, tak se to prostě přidává hod pomalej, tak si prostě počkej. Jenže tady je ten problém, že oni, jak si pánové v prosinci nebo v lednu, teď nevím, kdy to bylo, přidali 100 nových her a ani jedna z těch her nebyla z těch top 4. Ani jedna. Oni furt přidávají a přidávají a přidávají hry do zpětní kompatibility, což je sice krásný a super, jenže když tam jaksi nepřidají hry, které už tam jsou přes půl roku, že je hráči nejvíc chtějí, tak je to tak trošku asi na hlavu, ne? Já teda myslím, že jo, protože OK, k čemu tam teda dáváme to hlasování, aby hráči rozhodli, co sami chtějí, když tam stejně budeme cpát píčoviny, které chceme my. To je prostě kravina. Třeba nedávno tam byla přidaná hra, která je na nějakým 150. místě. A co třeba tam přidat něco z první stránky, která jakoby je prostě nejvíc hlasovaných her. Z toho je tu jaká Black Ops 1, že in progress a Bioshock Infinite in progress a Halo Wars in progress. Ostatní hry jsou naprosto nedotčený. Ve zpětní kompatibilitě nejsou a ani se na nich nepracuje. Jenom na třech her z nějakých odhadem 15 nebo 20 na těch se pracuje, což je skurveně málo a furt tam přidávají sračky, který tam nemají co dělat. Takže tohle to mě na Microsoftu poslední dobou nasralo nejvíc. Svůj názor tady na to napište do komentářů a to je asi tak nějak všechno, takže si mějte hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.